Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a teď se spolu podíváme na vedlejší věty se slovem který. V minulém videu jsem mluvila o tom, kdy slovo který používáme v otázkách a kdy ve vedlejších větách. Můžete se na to ještě podívat. A teď si řekneme, jak slovo který používat. A je to něco, co pro rusky mluvící není takový problém, protože v ruštině máte slovo который a funguje podobně, jestli ne stejně, jako slovo který. Ale u anglicky mluvících studentů jsem viděla, že to pro ně byl docela problém. Tak si pojďme říct, co s ním. Takže je to slovo, které se používá ve vedlejších větách, to znamená, že se používá ve větách, které mají minimálně jako 2 části a 2 slovesa. Dám vám příklad, jak můžeme udělat větu se slovem který. Například vidíš toho muže, ten muž stojí před domem. Tak, tady máme větu, ve které máme toho muže a druhou, ve které je ten muž. Máme tady 2 věty, ve kterých opakujeme stejnou frázi. Ale místo toho můžeme udělat jednu dlouhou větu, souvětí, kde místo jedné z těch frází použijeme slovo který. Takže začátek bude stejný. Vidíš toho muže. No a místo, abychom to opakovali, tak místo této fráze použijeme slovo který. Musíte si ale uvědomit, v jaké formě, v jakém pádě je tohle slovo. To znamená, nás teď nezajímá ta první věta, ale ta druhá. Takže ten muž je ve formě nominativu. To znamená, že použijeme prostě slovo který. Nemusíme ho skloňovat, nemusíme ho deklinovat. Takže vidíš toho muže, který stojí před domem. Když budete dělat nějaké cvičení a budete muset doplnit slovo který. Například vidím člověka, neznám. A teď si musíte uvědomit, v jaké formě je třeba to doplnit. Takže vidím člověka, z téhle věty vezmeme informaci, že potřebujeme mužský rod životný. V jednotném čísle. Singulár. A z této věty musíte poznat pád. To znamená, máme tady slovo neznám, neznám člověka,
neznám plus akuzativ. To znamená koho, co, čtvrtý pád. A u čtvrtého pádu už jsme se učili adjektiva a slovo který se skloňuje jako adjektivum. Takže správná forma bude v tomto případě kterého. Tato nebo podobná koncovka je u adjektiva. Takže v tomto případě jsme měli v první větě akuzativ, ale ve druhé byl nominativ. A tady máme v obou částech akuzativ. Ale je to kvůli té druhé větě, kvůli tomu slovesu ve druhé větě. Z první věty teda informace o rodě a čísle. A teď bychom se podívali na pár příkladů. Nejprve se podíváme na věty, kde je slovo který v nominativu. Jak jsem řekla, pád je určený tou druhou, tou vedlejší větou a rod je určený substantivem v první větě. Mám to tady připravené, zde jsou věty v jednotném čísle, v singuláru a zde v množném čísle v plurálu. Takže můžete si to zastavit a zkusit sami doplnit slovo který ve správné formě. Mužský rod životný. To je ten člověk, mi pomohl. Takže tady to je maskulinum animatum, který. Koupili jsme stůl, mužský rod neživotný, maskulinum inanimatum, takže je to stejné, který se nám líbil. Potkal jsem kamarádku, kamarádka to je ženský rod, femininum, žije v Plzni, takže na konci bude a, která žije v Plzni. A nakonec to je to víno, střední rod, neutrum, které na konci ve středním rodě ti chutnalo, ne? A teď množné číslo. Znáš naše sousedy a tady pozor, tady se r změní na ř, kteří mají psa, to znamená naši sousedi mají psa, nominativ, to je něco, co ještě budeme studovat. Tak dál budou opravovat domy, mužský rod neživotný, maskulinum inanimatum, které jsou staré. Takže v neživotném rodě je na konci Všechny studentky, ženský rod, femininum, přišli, test napsali. Takže ženský rod, slovo které, adjektivum, má stejnou koncovku jako mužský rod neživotný. A nakonec střední rod, neutrum, takže na konci bude a v plurálu, která. Koťata, která se nám narodila, jsme rozdali. Dali jsme je různým lidem. V hovorové češtině, v nespisovné češtině, v plurálu lidé používají formu který, nebo možná říkají slovo, kde neslyšíte to t, říkají který. Takže sousedy, který mají psa, domy, který jsou starý a tak dále. Takže můžete to slyšet jinak mezi lidmi, ale tohle jsou správné spisovné formy. A teď se podíváme na který v akuzativu. Systém je stejný, nahoře jednotné číslo, dole množné číslo.
Takže našel jsi kolegu. Kolega, to je mužský rod životný, maskulinum animatum. Jsi hledal. Takže ty jsi hledal koho co? Kolegu. A tady je koncovka slova kterého jsi hledal. To je počítač, mužský rod neživotný, maskulinum inanimatum. Tam je stejná forma jako v nominativu. Takže který mi dal Ježíšek. To znamená, který jsem dostal k Vánocům. Tohle je kniha, takže ženský rod, femininum. A tam je v akuzativu adjektiv na konci ou. Takže kterou. Slovo, který není adjektivum, je to zájmeno, ale skloňuje se, má stejné koncovky jako adjektiva. Koupila jsem pivo, střední rod, neutrum, které na konci s čárkou máš rád. A teď množné číslo. Přišli kamarádi a tady není ta změna jako v nominativu, takže tady je taky ta forma které. Pozval jsem kamarády, akuzativ, které jsem pozval. Dávejte pozor, že v té vedlejší větě musí být některá slovíčka na druhém místě. Například jsi, my, jsem. O slovosledu už jsem video udělala, dám vám na něj odkaz do popisu, ale taky tady do karty videa na YouTube. Tak, kde jsou ty párky, které v tomto případě je mužský rod životný a neživotný stejný, jsem koupila. Ženský rod, femininum, na stole jsou květiny, které, takže to je taky stejné, mi dal manžel. A nakonec střední rod, neutrum, mamka vždycky vaří jídla a ve středním rodě v plurálu je stejná forma v nominativu a v akuzativu, která milujeme. V hovorové češtině to může být jinak, ale spisovně je to správně takhle. Takže doufám, že vám to pomohlo, jestli jste se slovem který měli problém. Jestli vám ještě něco není jasné, tak mi můžete napsat svoje otázky, třeba do komentářů pod videem. Jinak my se slovem který ještě budeme v budoucnosti zabývat. Ještě se k němu vrátíme. Tohle je jenom takový úvod, aby když píšete nějaké texty nebo když mluvíte, tak abyste psali nebo říkali rozvité, trošku delší věty, abyste nemluvili jenom ve velmi krátkých, jednoduchých větách. Je dobré se slovo který naučit, umět ho skloňovat. Ale skloňováním adjektiv se budeme více zabývat na úrovni B1. A už se k tomu docela blížíme, už budeme končit lekci 17, ještě nám zbývá 7 lekcí, ale potom už začneme B1. Tak jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a taky budu ráda, když mě podpoříte přes Super Thanks a nebo jako patroni na Patreonu a taky tady v kartě nebo vlastně teďka na obrazovce a pod videem najdete odkaz, jak mě můžete podpořit přes PayPal. Díky moc a přeju krásný den. Nashledanou.